podrme. Ale pak podrme už to má lepší. Trénovat a bude to lepší. Já si myslím. Tak jo, bylo startován Kašná. Jeď, Paťo, polož! Jerem, Paťo, jerem! Zaber, zaber! Zaber, zaber, zaber! Pojď, Paťo, super čas! Šlapej, šlapej! Šlapej, šlapej! Takže uvidíme. Závěr rozhodne, jak se říká. Pojď, Majer! Paťo, pojď, pojď! Tak pozor, v prostoru startovat cíle. Pod ruky. Pořádně na sebe. Harvey na sebe. Pojď, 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 pěkně. Pojď, hezky. Záber! Pojď, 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 záber! A to džiu! Super, a do cíle. Polož a pojď! A zaber do toho cíle, zaber, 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 zaber! Pojď, pojď, pojď! Ale tě dal na prdel. Ale ne, ty vole.